Vesnička Machov ve východních Čechách. Zde se v roce 1991 začala psát historie akciové společnosti Haspl, tradičního dodavatele spojovacího materiálu. Z rodinné malovýroby s kapacitou okolo 150 tun hřebíků ročně se rozrostla na firmu s více než 200 zaměstnanci a kapacitou 22 000 tun ročně. Dnes se sídlo firmy a 2 výrobní závody nacházejí ve městech Velké Poříčí a Hronov. Hlavní důraz je kladen na maximální efektivnost výroby a modernizaci strojního zařízení, kde disponujeme špičkovými zařízeními na výrobu, čištění, válcování a balení. Při všech našich činnostech se snažíme dodržet maximální standardy kvality výroby, ochrany životního prostředí a bezpečnosti práce. Naše výrobky jsou opatřeny potřebnými certifikáty. Kromě tradiční výroby volně sypaných hřebíků se zaměřujeme i na výrobu páskovaných hřebíků na drátek, na papír, do plastu a tzv. Plastic coily. Vyrábíme také hřebíkovruty a trny pro kotevní techniku. Orientujeme se i na prodej ostatního spojovacího materiálu, a to zejména na široký sortiment vrutů, tesařského kování, závitových tyčí a kotevní techniky. Výroba hřebíků je rozdělena na několik fází. Základní komoditou je drát ve svitku, který se několika technologickými procesy zpracovává do konečného produktu. Tváření hřebíků probíhá na strojích za studena. Čištění probíhá v otočných mechanických bubnech. Jednou z technologických možností je válcování na hřebík konvexní nebo šroubový. Nedílnou součástí je i páskování hřebíků do papíru, plastu a na drátek. Závěrečnou etapou je balení produktu, po které následuje expedice k zákazníkovi. Veškerý sortiment spojovacího materiálu firmy Haspl naleznete na internetových stránkách www.haspl.cz.